Čau, klidí, taky jsem tady dělal, režim zase. Já jsem tady teď ohledně hry Leap of Fate, a budu zase hru Leap of Fate zahrát. Budu si psát do zápisníku zase poznámky a všechno možný. A já si rád píšu do zápisníku poznámky a všechno možný. Takže to bude parádička, Yeah, je zbavý. Já potřebuji tvořit a budu myšlet nějaký track asi. Já budu myšlet nějaký track. Uka je v pohodě, to je ve svíčovaný barvě. Uka je hodně v pohodě. Já to potřebuji vyřešit. Ty mžičky tady ne, tady takhle, jak jsou tady takhle ve hře. Mžičky rozbranu. Rozbranutí. To ne mžičky jako. Že to hodím do mžiček právě, ano, do zhrubnutí. Všechny ty nějaký, jako. Vizualizace umím rozmžiknout. Rozbranutí. A zábava začíná, YouTube je naplno. Já jsem byl na koncertě s mou maminkou, věsím. A byl jsem na roku, tak mi to bavilo docela dosa. Byl to celkem v pohodě. Takže to bude parádička. Byla to paráda a bylo to skvělý. Moc mi to bavilo. Takže co ty na to zase čeká na mě to? Já jsem vzal Energy Big Show, takže jsem celkem v poje. Big Show jsem si dával teda, tak to byla pana. Tady ty mžičky tady, ty jsou teda jako docela dost luxusní. Mžičky. A tak já chci 30 litrů mělko. Duha je takhle v pohodě, teda duhu tady mám. Duhu si umím dělat, umím si nahazovat štít. To mě teda baví víc než dost. Čistý štít. Pokračuju dál s čistým štítem. Takže nádhera. Yes, baby. I'm your lady. Yes, baby. No je. Takže parádička. Je to teda skvělý. Peklo je potřeba. Mě baví jezdit na brusích jako na těch agresivkách ve skateparku. To bych možná někdy jel do skateparku zase, na brusle. To je jako možný, že to bych jel na brusle do skateparku. To bych možná mohl. Takže parádička. Yes, baby. OK, to je připravená ryba. Skvělý.
Ouais, à venir ici Big Shock. Si vous voulez venir ici Big Shock, c'est dans la rue Big Shock. Takže klíče tady vynesou, to jsou vzorce fyzického světa, blesky jsou baterie za bezpečí fyzického světa. Bukuje má základní útok, mrazy mění baterie fyzického světa, mění před baterie fyzického světa. A tady Shadow Walk, to je vizualizace fyzického světa. Yeah. A glyf, glyf, glyf. Parajíčka. Nice, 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 nice. Zakomponování a zakomponování. Zakomponování. Tak jako cítím se tak jako nějak, no. Cítím se tak jako nějak, no. Na tom Big Shocku asi. Není to za nejhorší, no, cítím se. Nebo spíš jako to jako takový jako nějaký mysli. Že to je jakási hmota nějaká nějakosti. Takže to moc nějak, nějak stěle, ne. A je mu to nějak stěle. Nice. Yeah, yes baby. Mu to nějak stěle. Shotgun, yeah, shotgun. Yes, baby. Takže já půjdu hrát a hru Leap of Fight, jsem s Rajem. Já Rajem teda půjdu hrát hru Leap of Fight. A těším se na to. Uvidíme, jak to ještě dopadne. Uvidíme, jak to ještě dopadne. Jako tady jsem vždycky jsou second play, no tak. Já karma, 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 karma. Takže pohodička, takže pohodička. Takže pohodička paní. Pohodička pohodná paní. Pěkný, jo. Pěkný, pěkný, moc pěkný. Pěkný, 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 moc pěkný. Ukej, poprosím, ukej. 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 Je, je. Ne, je. Já ho dovám, ukej. Marmára, ukej, jo. Marmárová žojí, marmárová žojí, mranci, mranci, marmárová žojí, že si všechno dá vraždem a má krev jak marmáru, marmárová žojí a všechno si dá vraždem a týrání. Marmárová žojí. Ocet, ocet, ocet. Tak se to bude pořádat.
Tady to bude hodně v pohodě. Marmado a Johnny. Marmado a Johnny. OK. Půjdem ničit nějaké ty nepřátelé. Půjdem ničit nějaké ty nepřátelé. Musím být zabít, musím zabít, musím zabít. Mám rád svůj zápisník, jestli do něj můžu psát poznámky. Limonáda, já, limonádový džo. Takže to bude v pohodě. Paráda, skvělý, skvělý. Přelomení FFF, vyfouknutí FFF. Přelomení FFF, vyfouknutí FFF. Je tady dva. Připravím to trošku jako nějaký bezmyslný, nebo kdyby nepřicházely myšlenky. Nebo jako nějaká demence trošku. Demence je to asi jako, ale... Prostě jako stav, kdy mi nepřicházejí myšlenky, kdy mi nic nenapadá. Je to bezvýsledný, jako bezvýslednost. Že nejsou žádný výsledky nějaký pořádný. Takže to se nejde dělat, no ten... Marmáru a Joey mám práci krovku, no, protože mám mít jako na Marmáru, no, jak se to dávají tím vražděním a tyráním, no, tak to je prostě... Takový charakter, no. Delta. My se nekáží deltu. Když tě jde zdo dostaje mrtvici. Tak to mají mý. Proto deltu už nedělají. Vždycky nebo brána jsou uchcání prostě, je to level jako a další stupeň pak prostě další stupeň pak to ještě to je pak ještě pod mžičky a ještě další stupeň uchcání pod mžičky ale nice. Shadow, milovaný shadow. Shadow, milovaný shadow. Shadow. Yeah. Yeah.
Nice, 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 nice. Nice, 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 nice. Banana. Proto jsem říkal, že to rozbanánuju, protože jak vidím ty různé vizualizace, nebo třeba i ty blury, nebo prostě, tak ono to právě řeším tím rozbanánutím, prostě, že to přijde v tím hezky právě, no. Takže mi to zhrubne hezky a už to bude v pohodě. Jako když jsem měl problém takhle s těma vždyckama, jako tak s těma plasmi vzorcema, digitálním vzorcema a s těma světlýma vzorcema, tak největší problém byl v té celoně, že jak jsem tekl, tak to nechtělo přijít jako nějaký pořádný obraz, no, tak mi to potom přišlo potom v sén, jako že jsem viděl město, třeba jsem chodil po městě a tam jsem různě blbl, no. Takže to bylo pak celkem spojeno. S tím, co bylo pak celkem spojeno, bylo to docela dobrý, ne? Já si aspoň myslím, že široko takový je mysl prostě ve své nepoznanosti prostě nové rozměry mysli a že takový šero bude skvělý, no, to je. Takže se na šero těším, to je. Takže panenička. Pane, o tak. Ptáci pípaj, ptáci pípaj, ptáci pípaj. Ptáci pípaj, ptáci pípaj, ptáci pípaj. Yes, baby. Hej, světě malý. Skate to dne. It's that smart, sunshine weather, it's that smart. Yes, baby. Tak já už budu muset jít na věc asi. Nebo tady zase budu povídat jenom. A tak třeba bych chtěl něco dělat asi. Už bych asi chtěl něco dělat. Muka je moje postava, já. Šero. Prostě to je stav mysli za stole. To je úplně nějaký. Street. My ear, oil, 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 street. Street. Me know your street. Kinder čokoláda, kokáda. Ahoj. Jsem největší bramenec. Nice. Zrak. Sušenky mluvím. Keksy. Stibli zvonek z metinova.
Takže co se týče teda Shera, tak Shera to jako jak se platí, teda jak se jako vždycky, tak to Shera to má taky svůj vlastní podobná. Ale má jde jako o to, že tak nějak jako když jsem třeba byl na té party, právě jak jsem tam byl na té stage na tom roku, tak jsem tam koukal právě a ono to, ty mžičky právě, že byly dohromady s Deftonem se mi líbila. Že byly ty mžičky dohromady s Deftonem a to bylo dobré, ono to zabezpečení šifrou. Je to zabezpečení šifrou. Yes, baby. Cherezo. Yes, baby. Takže parána. Nice. Takže půjdem spolu do Betléma, Dunajna. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolem batu. Takže jdeme na věc. Dej mi nemít. To jsou třeba nějaké dolepky, takže to jdeme vyřešit tady. Hele, blesko střelci. A jeho ty buky jsou neuštítal. Brozákovi tady byl, muke má teda sundaný štít. To není vůbec dobře. No a ty dostal zranění ještě o to Brozákovi dám. To není vůbec dobré, ano. Musím jít se přát na... A bezkostřelce. Bezkostřelce jsou tady? Tak jsem sundal, ha, lékarnička, nára. Lékarnička, nára. Šero, maj šero. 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 Ha, upgrade. Jdeme tady upgradeovat zase. Jdeme tady zase upgradeovat smuky. No, tak tady to nechci. Ha, to duši gáde. Guardian. Takže jdeme sundat Guardiana. Kde jsou nepřátelé trénací? Tak jsem zničil překážku. Takže parádička. Tak, tady je Guardian, tak jdeme na něj, jdeme na Guardiana. Tady je ten Guardian. Co nejvíc toho úplně, co nejvíc toho úplně rozbránuju vám to, jo. Hezky to rozbránuju. Hagit opening. Tak, tady to je ten nepřítel, tady to je, tak, tady to je teda z druhého paklíku karet, já budu říkám ve třetím paklíku karet, už zničím, zatím mu Kenny mají schozený štít, no už zničím nepřítel, panane, jo, jsem dal jsem ho, ty Sebestars jsou dobrý, ty Sebestars. Ty jsou tady hodně dobrý. Takže já tady zase trošku rozbránu.
zase to trošku rozbránu. Tady můžu koupit nějaké vylepšení. Tak já tady zajdu pro klíče a pro blesky. Zdraví buka nepotřebuje, ale já tady potřebuji klíče a blesky. To zdraví ne, tady všude. Tak tady mám teda zdraví navíc, no. Tady mám teda zdraví navíc. Pro všechny případy. Rozbrané vám tu bude očí. Tady nám bude očí. Jsem to zbranu. Hezky. Nice. No je. Tak já si budu muset zdokonovat teďka, jak tam to kole. Jak tam tu mukaj nahnali, ne? Jak tam tu mukaj nahnali úplně. Ne, teď mukaj dostal překážku, to jsem nechtěl. To jsem teda fakt nechtěl, aby mukaj dostal překážku. Můj si tady ty projekty teda odporně. Já nevím, jak jim říkat tady těm mágům, to jsou nějací ty mágové, no. Máme tady pak ještě ten těžší mák. Je to ještě těžší mák ten. Jdeme na věc. Teď bych mohl potřebovat úplně zdraví, no. Že mohl máte to zdraví, teďka to je mizerné, to je. To mohl jenom zdraví. Teď mám mohl špatný zdravotní stav, no. Tak. Rozmerím to, tak. A tady jsou ty. Tady teďka z lékarničky justě, ještě poličku zdraví a muka by byl úplně v pohodě, no. No tak to nějaké zdraví ještě najdu. To nějaké zdraví ještě najdu, to nejspíše, ještě nějaké zdraví. Yeah. Crunch, na krystaly platí crunch. Chris, na Kristo platí Chris. V řešení Kristo pomocí Chrisu. Takže nás se čeká nebude teď, tak jdeme odhled Garina. Tak jdeme odhled Garina a můžeme najít tady. Na Garina. Na Gardiena. Tak jdeme na Gardiena. Tady už to bude v pohodě, nejspíše. Tak jdeme jít. Co těší tady ty nepřátelé, tady s těma projekty, mám právě tady. Jsem tomu kolec, co těší, no, to je, tak jsem mukaj teďko odnesl. Věcíčky na znovu zkříšení mukaj tam nemám. Karmu. Jsou tam 45 nějakých, to je málo. A jdeme tady znovu na hard. Jdeme tady znovu na hard. Jec by mi. Tak zde to bylo špatný, já to třetí kolete. Chci poznávat si díkon. Je, jezby mi. Jdu se jedi chvilku elektronickou cigaretu. Mě jasně dokáže dělat můry a dělat to. Nebo z toho mrtvici, a já to dokážu dělat. A to dokážu. Jdu vám. Yeah. Takže můžu začít zase pokračovat na hraní hry Leap of Fate.
Za jsem pokračoval, šerom. Intrusion. Čmák, já čmák. Čmák, nejmocnější. Čmák, nejmocnější. Přelička čmáku. Ne. Hezky. Čmáci. Tady. Já mám do tu. A nedostávám mrtvici. I když já můžu, tak nedostávám mrtvici. Hezky. A myslím, ha? Nice. Shit on my shoe. Nice. Jota is coming. Nice. Oh yeah, smoke, yeah. Shit on smoke. Teď hrát tady hru League of Fate. Zakomponování, jasně, ono totiž jak dělají tu, jak uklíze, jak dělají ty rány právě. Tak to jsem zakomponoval do toho Wardu, jako do té konstrukce právě, ty fraktální. A já to potřebuji z té konstrukce vždycky vyndat, no, vyndat z ní potřebuji, co potřebuji, no, právě, co chci vyndat právě, cokoliv prostě. Jdeme tady hrát hru League of Fate. Jdeme hrát hru League of Fate. Takže jdeme na to. Je to nějaká ta kabala. Takže jdeme na věc. Kombatka, to je teď ta první. Takže jdeme nižší nepřátelé. Tak Mucha je zničila svýma lůžičkama. Nepřátelé, takže v pohodě. Teď tady teda budu zase na věc. Tady to je shop. Koupím tady energice, stránky teda. Tak jdeme tady gift dárek. Takže jdeme dokáci s dárkem. A tady jdeme na Guardiana, tady je Guardian. Tak tady je Guardian, už po. Ještě je tady věžička asi, nebo co to je. Tak jdeme zničit věžičku. Parádička. A tady je Guardian. A tady je Guardian. Jsem tady spál nepřátel, co šlo. Spál jsem tady nepřátel, jak jen to šlo. Tak, tyto gardy už nedává, Tady ty gardy už nedává.
Takže jdeme, Negardien, první paky karet. Muké potřebuje dobít štít, Muké potřebuje dobít štít. No, nic Guardiana teda, šlámo teda, Muké ho šlá přes překážku teda, takže ho bez problému ničím. Ničím Guardiana, už se sundá. Takže panečka, pane. Tady to je upgradeovací karta. Tak já se podívám, co by to ještě upgradeoval. A nebo Saba Lightning, tak dáme tady Muké Saba Lightning. Muké má teďka Saba Lightning, že je kolem ten orb, který zraně nepřáte. Takže v boji. I'm curious, Mukai. Do you prefer the cold reality of the streets or the illusionary challenges of the crucible? Tak drží si teda sklep, ne? Fenix, co jináme? Fenix. Tak co ty tady? Druhý paklý karet, ano. Jdeme nic nepřátelé teda. Jsem je teda smetl. Nepřátel jsem tady teda zničil, co to šlo. Tak jdeme. Jdi mi nevěc, ano, jdeme na věc. Moka přišla jenom oštít. Takže v pohodě jinak. Takže jdeme ničit nepřátelé. Muka přišel oští právě, to není dobré. Prostě chci, aby Muka nepřicházela ani oštít, no. Tak. Tady kata s 7 lebičkami, takže půjdeme na věc. To je něco Mukej kruče strošit, já vůbec nevím, co to bylo. Oni přecházejí ty bleskoby s těmi překážkami. Mukej přišel teda zem, jo. Zelené tónové lepky. Restatuen. Tak Mukej přišel o živote. Tady to bylo teda easy peasy. Tulonová zelení lebek Muké nepřežila teda, tak to bylo teda fakt parání. To bylo teda fakt parání. Takže jdeme na to. Dej mi tady zase pokračovat, no. Tak jdeme na věc. No, směl už nahoru. Příště jedna za ně a Muké. Tak jdeme. Tady to je kata s jednou lebičkou. Tak jdeme na věc. Parádička, tak se to podotá. Prostě potění nejvyšší stupně, jdem pokračovat dál. Tady je teda shop obchod. A tady můžu Muké nakoupit bod zdraví. Teda pojičko zdraví za věcíčky, tak si mi to koupil za věcíčky, tady je mystery karta. Já nemám klíče. Tak to budu tady nějaký klíče, tady nejsou klíče. Tak jdeme na Guardiana. Dej mi Guardiana.
Oni si vůbec nepřátelé naháněli. Oni naháněli na to místo, kam chtějí, aby šla, a pak tam dali ty údery, takže oni si naháněli. Oni tím, jak se vyhýbám těm nepřátelům, tak oni si naháněli právě. A to teda není vůbec dobrý. To není vůbec dobré. Oni si naháněli muka. Oni naháněli. A teď to Garina už tam sadne, no to je. Pak Mukaj doplním zdraví. Už nic si nepřijáte jenom. Nepřítel tady Garina. Ničím Garina to je. Ničím Garina. A tady Mukaj získal zdraví na zpátek. A já teda potřebuji tady to tak nějak vyřešit. Takže půjdem trans pro gift. Takže. Tady mystery karta, kde už mám klíčka, takže už je to v poji. Takže pohodička, tady jsem říkal, teda je kousit a kousit nějakou odměnu. Tady je teda ta lékárnička. A bude další karta tady. To je muzika masochisty extrády. When you lose head in combat you get mana and loot. Takže když je zraněná, tak získává mana a loot. A vandalism, když ničí ty překážky ve hře, takže získá manu a drop, no. Tak já vezmu, že když je zraněná, takže získává mana a loot. A tady gift, tady dárek. Takže jdeme tady pro klíč, je tady jeden klíč a zdraví. Tak to je slabota teda. Tak jdeme do druhého paklíku karet, druhý paklík karet je tady. Druhý paklík karet, druhý paklík karet. Panako, já panako. Hey, Mukaj, why do you wear your right arm like that? I mean, I thought you only have one. Bude na věc, zase. Půjde na věc. Shadowbox and glyphs, death rate activity, using energy cell, blue lightning, dealing more damage. Takže když má, takže třeba Shadowbox a ty glyphy působí více damage teďko, no, takže. To je teda hodně v pohodě. Co dělám, vyhodnocuju to, jak to je. Tady je karta s 7 lebičkama, jdeme na to, jdeme na kartu s 7 lebičkama. Tak, co tady nepřátel teda, teď Muka přišla o štít teda, to nemá. To nemá, co to je milé. Tak jsem si už nepřátel tady nějaké. Tak co ty, já jsem tady teďkom přiběh nepřítel, oni tady jsem dal zdraví, no, tak to je teda nadělení. Tak, brozdáku jedy jsem teda sundal, co to šlo? Tak jdeme tady na hra na překážku. Bleskostřelci jsou tady, ano, bleskostřelci, a on už je sundaný, hurá. Takže už je zničený, tak v pohodě. Tady je teda brozdákojit. Tak, ještě tady to sundám, ještě tady tohle brozdákojit je teda. Tak co dál? Karta se jednou lebičku je tady, tak jdeme na to, tu bude hned hotové, tu bude hned od toho pokoj. Tak jdeme teď nic nepřát, tady je všechno v pohodě, to jsou ty hadovidi tady, ty hadovidi. Hadouken! Hadouken!
Tak, ještě tohle tady sundám, tady to Hadoida. Hadouken. Tak, už je plně hurá. Tak, co zničí nepřátelé? Já jdu tady vyřešit obudovací kartu. Jdu se tady podívat po nějakých skillech. To je slabá lightning, zase má okolo sebe ten orb letající teda, no, tak muka je, tak padá. A tady jdeme na kartu s jednou nabičkou. Nic se znervozňuje. Ten pocit jako znervozňující mě znervozňuje. Mě znervozňuje jako ten pocit nějaký. Pocit, já, pocit, pocit. Pocit, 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 pocit. Muka je dostat jako zásah do štítu. Tak, co ty tady? Karta s 7 nebečkami, půjdem na to. Takže tady je karta s 7 nebečkami, tak půjdem na věc. Tak půjdem na věc, jdeme na to. Karta s 7 nebečkami tady čeká. Karta s 7 nebečkami tady čeká, no, nahánění, no, to bylo těžký to nahání. To nahání bylo tady těžký zlo, jako. Že oni mi naháněli postavu přímo do těch jejich zásahů a to já jsem to nedával, to jako já jsem to nesnášel prostě. Teď už mám ty přátelé pod kontrolou aspoň. Rozcepatění nejvyššího stupně, rozcepatění nejvyššího stupně. Rozcepatění nejvyššího stupně. Takže parádička. Tak jdeme tady na nepřátelé zase. Tak jdeme nic nepřátelé, ano. Teď mu kde dostal zase do štítu ovšem, to není dobré. Ale víc nebude, víc nebude. Víc nebude příšery. Tak, tady jsem říkal teda pro muké věcičky, takže parádička. To jsou pro sípas, tak, a tady je challenge, tady je challenge, to challenge. Tady ještě tady není Guardian. Takže já tady jdu tady na tu kartu s 7 labičkami, teda půjdu na to. Půjdem spolu do Betlema, důlaj, Ježíšku, panečku, já tě budu kolébat, Ježíšku, panečku, já tě budu kolébat. Tak, jdeme tady nic nepřátelé, teda nepřátelé si mu. Tak, jdeme na jiné nepřátelé, Muka je skvěle vykrývá ty zásahy s tím svým skillem. Ona to bez problému vykrývá teda, takže panána. Tak. A jdeme nic nepřátelé, zase další, no. Ne, takže ona to vykryje, to nahání. Když tak nahání, tak ona to i vykryje, takže je to v pohodě. Takže to umí vykryt, tak pohodička. Oni ty nepřátelé jsou nepříjemní stejně prostě, jsou nepříjemní. Jsou nepříjemní nepřátelé. Shop. Jdeme tady do obchodu. Obchod, jo, yes baby, obchod. Takže co bych tady mohl porizovat? Za 300 mana dopřed tady glyf. Já jsem myslel, že tam je 500 a ono tam je 300. 300 nemám tady teďko. Klíče zatím muka nějaké má, tak půjdeme tady na Guardian. Tady je mystery karta ovšem, mystery karta, no je. Mystery karta, no je. Tak, půjdeme tady na věc zase, ale. A nás tady teď čeká Guardian, jdeme na Guardian. Tady je teda Guardian. Tady je teda Guardian, tak jdeme na něj. Já se snažím neběhávat nepřátelům do těch nahání zase nějakýho. Jak by zase ještě nahádl mukají tak. Takže v pohodě. Tady je nepřítel ještě. Brouzdá kojit, ano, ovšem. A tady je Guardian, jdeme na Guardian.
Jamen, jeg gør det her. Jamen, jeg gør det her. Jeg gør det her. Hvis det skrammer det. Den shit, så sover jeg. Tak, panenička. Ten to snad byla lightning, není to vůbec špatný, mu když komu přišel o štít, teda to je škoda. Zase přišel o štít, a ten štít přijde snad, no a teď přišel o 9, tak to je paráda, ano. Demenči, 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 přátelé. Brozdákoj, ty, hele, tady je zdraví. Já tady to zdraví můžu doplnit, ale on je tam v těch loužičkách. Tak, mám zdraví na zpátek pro Mukaj. Nemění si brozáku jdete. Takže jsem zničil teda brozáku jde. Jak se ta přišel a začala klepat, jak nalítá na to. Na ten Tesla Ball Lightning, tak jak se začala klepat, to bylo teda hustý. Tak, tady zničím se do toho Guardiana, z druhého pokryku karet. Jdeme na něj, jdeme na něj, jdeme na něj. Tak, teď mu kde dostal zásah, to jsem teda nechtěl. To jsem teda fakt nechtěl. To jsem moc nepovedl, ne a další ne. Já nevím, jak se tomu někomu vyhýbat nějak, no, on ten nepřítel, co to dělá, jako že je tam nahání, nebo co, že to kazím teďko, ne. No, pěkný, Muka přišel do políčka zdraví, tak musím tu příšeru už porazit. Jdeme na věc, jdeme na věc, jdeme na věc. Tak, jdeme tady. Muka má políčko zdraví na zpátek. A tady ještě půjčku zdraví, takže i tady Muka je snad doplním zdravíte. A to je dobrý zase, že ten Tesla Ball Lightning, on jak levituje jako sám o sobě, tak on jako nezničí ty překážky okolo, že on je tak udělaný, že když narazí na překážku, která zničí tam, tak ten Tesla Ball Lightning tu překážku nezničí, jo. Tak to je dobrý, jo, to je hodně dobrý. Panečka, no věc. Ne, panko, ne. Ještě tady mám quick temple. Tak, jdeme tady na věc. Nevím, to je teda třetí paklí karet, to je slabota jako, to je zatím slabý, no já se mám dostat aspoň tak do šestu paklí karet a zatím se ve třetím, no jsem někdo tady tak v půlce a ještě na začátku, no. Tak to je ta nájda, fakt jako. Tady jsou tady nepřátelé teďka. Tady je ten faun, tak ten se v poje. Faun Muka nic se udělá, on je akorát truší ta kouzla, teda tak ho zničím. Nádra. Teda jdeme tady do další pečetě ještě. Tady mají být správně ty mágové, ale oni tady teďko nějak moc nejsou teďko, no. Tak, teď Muka nemůže používat kvůli faunovi Shadowball Kaglyphy. Tak, tady jsem dal fauna teda. Tak, zničejte. Tady je lékárnička, když tak, tak pane. Tady je shop, takže tady můžeme kupovat. Zdraví, karbové pas, hele, přeskočení karty, nebo co to je? Přeskočení karty. Tady jen pro dárek, teda, give, tady je bleská klíč, teda, to je slabota, teda. To je slabota, slama, a to je mystery karta. Takže to je jako nějaká vábnička, že oni ty nepřátelé Muka nalákají do těch svých scén. Nebo návnada spíš, no, návnada. Paráda, takže tady půjdeme teda pokračovat dál, tady máme jednu pečetě. Můžu pořídit glyf a bude nebo gif, tak zatím nebudu pořizovat nic. Tady jdeme do
Kad ti se sednu na bičko, da me navijed, da me navijed, da me navijed, da me navijed. Tak da me navijed, kad ti se sednu na bičko, to jsem tady teda. Ty nepřátelé tady brzo vyřeším, ano. Já nevím, co tam ukaň zranil, a ty dostal další zásah, za to jsem se na to přistal tak nějak trošku soustředit. Tak to bylo nemilé, Emile, to bylo nemilé, Emile. Nebo kamen. Tak, půjdem tady pryč odtud. Tady lékarnička, a Muka teda dobiju bod zdraví, o který přišla. Tak. No. Tak co nás teď čeká, nemilé, jdem se podívat na pečeť. Tedy jak se vypadá z toho pečetí, tak to tak je. Zatím to nepotřebuji skupovat. Co to děláte nepřátelé? Teď by jako... Nepřesnost, ne, co bude nějaká... Takže co nás čeká, nemě, jdeme se podívat na upgradeovací kartu. Upgradeovací karta je tady ta. Tady je ta upgradeovací karta, tady nic pořádat nebudu, žádné upgradeování nějaké zbytečné. Ale můžete vyřešit. Tady jdeme na kartu s sednolebičkou, ano. Karta s sednolebičkou je tady, teď se mi to začalo nějak sekat, nebo co to bylo. Tak jsem nic nepřítelete. Tak, pane. A to je sacrifice. A to jdu řešit kartu s sedma lebičkami. Dej mi vyřešit kartu se dvěma lebičkama. Karta s dvěma lebičkama. Karta s dvěma lebičkama. Jdeme na věc. Muka dostala na frak, Muka dostala na site, a to nebude dobré. Tak, tady jdeme na věc. A jdeme na to. Ty fiolové střely, jak si tady ten nepřítel, to jsem nevěděl, že jste nějaký fiolový fleky, teda to je hustý, ty fiolový fleky. A Muka dostala zásah teda, to nebude dobré. No, už Muka dostala pár zásahů teda. Tak to je škoda, tady to jsou magové, teda oni se teleportují a střelí teda na Muka, no tak... Muka je dostala teď hodně zásahů, ta. Teď to bylo teda extrémně těžké, teda, nebo spíš... Já jsem to nepocítil nějakou obtíž, to prostě... To šlo úplně mrkové, mřík. A Muka je dostala ty zásahy, teda, já jsem o tom ani nevěděl, pomoci, jak já jsem tady nějak tady to je to nějak neuvědomoval, to jsem o tom ani nějak nevěděl, že něco takové existuje. Tady to jsem absolutně vůbec teda nedal. Ale Muka je teď chybí už tam jedno poličko zdraví, no a má štít, tak jdeme teda na Guardiana. Tady jdeme teda na Guardiana. Kde používá Shadow Walk, aby Muka unikala nepřátelům. Ale ono zase jako tím Shadow Walkem to jde dobře upřesnit, no. A tady už je Guardian, Elite Guardian, takže jdeme na Guardiana ze třetího paklíku karet. Guardian z jistého paklíku karet je tady a tady je zdravý nebo co to je, hele Muka dostala zdravý navíc. Tady je teda ten Guardian už. Tak a Muka tady můžu skrývat za překážkami. Utíkej, káč, on tě čedí okej. Tak já to Guardian zničím, já ho dozničím řetězem máš. Chain Spirit mohu zničit. Tak už to bude. Tak on chce jako ty své hlavy nebo co to je, no tak. A Muka dostal ještě zásah, to, no, tak on se ještě pomstil, tak to je teda škoda. To je škoda. Tady Muka nemám jak doplňovat zdraví, tady to je za zdraví naopak nakupování teda. Nějakých tady těch chytávek za zdraví, ano, tady nakupovat teda. New Glyph je tady, New Glyph. To je sacrifice teda, no. A tak jdeme tady do čtvrtého paklíku karet. Já se jdu podívat do obchodu, jestli bych tady Muka nemohl koupit zdraví, já tady mám... Ano, zdraví je tady, zdraví nakoupím pro Muka.
jako vstrkla ten tato zde úplně z Globran, co se číká dál, nevíme, Mystery Cat. Tak tady tu Mystery Cat pořídím, okay? Tak se jdem podívat na tu Mystery Cat, kdyby tam bylo nějaké zdraví, tak já bych stejně uvítal. A Mystery Cat, je tady Mystery Cat. Takže mu kde to získá. Zdraví, ne. Investičky, zdraví ne. Tak to je škoda. To je škoda. 12. čeká to, že jdeme už tady do dalšího pakliku karet konečně. Takže jdeme tady na věc. Akorát teď vůbec nevím, kde jsem dělal nějaký ty chyby. Takže spíš jakože v té fázi, v jaký jsem, takže to tam muké má spíš jako takový nějaký úplně nepřesný, nebo co to je prostě, nebo... Že to je nepřesný, no. Zlatá rumělka nejzlatší, karma nejzlatší. Zlatá rumělka nejzlatší. Yeah. Dám si Big Show, jak já, povrám. Mukej moje zlatá rumělka nejzlatší. Tak teda. Tak vidíme, co je půjde ještě dál dělat. Teď se to zase nějak zahnul. Tak jdeme tady na věc. To je čtvrtý paklík kareta. Pak už nás čeká jenom pátý a šestý. A muka přišel uštít. Tak tady v tomto kole se teda vůbec nevyznám. Takhle tady ten paklík karet čtvrtý teda moc dobře neznám. Protože jsem tady byl málo kdy. Se mi podal se sem dostat. A my se tady nepřátelé schovávají, že nejsou vidět právě. Tak to je těžké, že jsou neviditelní. Tady jako trénka. A tady ještě nepřítel. Tady ten nepřítel, že ten dělá ten čmout, že není vidět. No, že to je ten dýmovník nějaký, který dělá ten čmout. Takže oni ty nepřátelé nejsou vidět, no to je. Už je pojem. Ještě není pojem. Ten dýmovník týko já nemůžu objevit toho dýmovníka. Ten dýmovník je teda zapeklitý jako. Ta letoroka byla ještě celkem v pohodě a dýmovník teda se měl zabrat teďko. Toho jsem teda absolutně vůbec nemohl objevit jako. Dýmovníka. Dobrý, mukem můžu vracet projekty na zpátek teda, takže je to celkem v pohodě. A tady to co tady to za příšer, nebo že on jako skáče na míči. Jo, oni tyhle ty nepřátelé používají více útoku jako nějak. Že používají více útoku, ano, používají více útoku najednou. A tady blesk ještě. Tady můžu jít ještě pro blesk. Tak tady tomu říkám, to je zajímavé kolo. Tady to je opravdu hodně zajímavé kolo. Hele, a bude hodcí karta. Tak, co tady můžu upgradeovat? Tak schválně si by se mi to něco líbilo. Chain Lightning, when your basic attack hits, is produced lightning bolt that hit other neighbor enemies. Tak ten Chain Lightning ten bych bral, teda. Tak jo, tak já jsem ten Chain Lightning, teda. Doufám, že jsem tady teda jako zbytečně neutratil všechny peníze, teda. Jdeme ho hledat Guardian. A Guardian je tady, tak jdeme na Guardian. Dimini Guardiana. Já mu ka přišel štít. Dej ty nepřátelé, teďkon taky dělají nějaké ty loužičky, nebo co to je, ale muka je teďkon umřela, no. Muka je teďkon umřela, teda. Ti nemůžu zkřísit. Takže to je teda paráda, jako fakt, no, teda fakt paráda, jako úžasně, no.
Nedáš nic dělat, nedáš se svítit. A co to je teda, jako, že se tomu nedokážu nějak jako vůbec věnovat, nebo že o tom vůbec nevidím, nebo že to nevnímám? Že to mi bylo poznání. Mimo poznání. Takže na to čeká ta další paklíka na zase opět. Takže jdeme ten ověc. Dej mi tady na věc, ano. Karta s 7 lebičkami je tady. Karta s 7 lebičkami je tady, ano. To jsou páni oko. Muka dostala zásah tady hnedka teda, tak to je teda fakt na dělení. Zatím přišla jenom oští, takže je to i celkem takhle v poje. Tak, já jsem nic nepřítel. Kdyby Muka aspoň nepřicházela o to zdraví vůbec, to by bylo skvělý, kdyby nepřicházela vůbec o zdraví, to by bylo úplně luxusní. Tak tedy navíc zlatá domělka nejznáčí. To je mužička nějaké články ta. Asi tady to nebudu nějaký zakupovat ta. Asi. A nebo tady na kartu s 7 labičkami, karta s 7 labičkami je tady. Tak jdeme tady na věc. Tak jdeme tady ničí nepřátel, ovšem. Tak, co ty tady? Dobrý, daří se. Pták jarabák letí. Co je tady jako, no? Tak jsem tě zničil, přátel, pane. Dobrý. Tady karta s jednou nebečkou, tak jdeme na to. Mukaj je tady v červené, to ano. Ničím tady co jde, teda tady ty zničitelné objekty, jak jste viděli tady ta skla třeba, tak z toho jde získávat ta mana nějaká. Muky dostal zásah, teda teďkom pěkný, teda. To nešlo lépe, teda. Muky dostal zásah, tak je musím vyléčit. Jdeme tady řešit gift, teda. Tak, a tady teďko musím jít řešit challenge. Je to udělal nějaký bílý flek, u toho jsem chyboval nějak, no, nebo co to bylo tak hustý, jako. Zajímavý bílý flek, jako, s dětskou tváří nějaké holčičky, že to je teda flek, jako, no. Tak zajímavý je to, no, to zajímavý, ale jo. To jsou hustý takhle ty záře nějaký, nebo ta valící se jako duha, takhle, jak je tady takhle ta hra, tak to se mi hrozně moc líbil. To se mi tady hrozně moc líbí, zlatá domělka, já čáň, zlatá domělka. Teďka damáč, nesmím dostat damáč vůbec teďka. Takže jdeme se tady srotit nepřátelé, jdeme tady trošku posrocovat. Já. Tady to jsou nepřímí nepřátelé, oni po sobě zanechávají jenom ten modrý obláček, jinak mizí. Oni teda mizí, ano, vodka mizí ovšem. Vodka mizí, spousta mizí z vodky, více jak z bříz. Tak, tady jdeme ještě na dále teda. Utíkej Muka, utíkej hodně čerdě, okej.
Tak co je tady, nepřátelé, zatím Luka ještě nedostal damačtra. A teď, ale ještě pořád, co se mi povedlo, protože ona jen dostala zase do štítu, a já jsem teďka úplně zdravý navíc. Paráda. Tak, tady bude odcí karta. Co pak tady máme za vylepšení, se jdu podívat na Think to Lose. Jo, to je můžu říkat Nothing to Lose, jo, aha, Elite Private. Tak, tady vezmeme Elite Private, tady nějakou tu auru. A co se čeká dál, nemě, ano. Co se čeká dál, nemě, Eminem. Co se čeká dál, nemě, Eminem. Co se čeká dál, nemě. Jdeme, tady je Guardian, jdeme na Guardian, ten easy peasy Guardian. No je to tak jinak, než to vypadá. Je to jiné, než se to zdá, no. Přijde to buch, jako buch ví co, a přitom je to easy peasy. Tak, a tady bude Guardian. Tak, jdeme tady nic nepřát, ano. To bude easy peasy, teda jdeme tady do bezpečí, teďka na chvilku tady je Muka v bezpečí. A tady už je Guardian, hele, on tady nechají příšery, políčko zdraví. Tak, co je příšery, co je. Jdeme tady na nepřítele, a Muka už dostal zásah do štítu. Tak to je nemilé, Emile, Tady máme. Easy peasy, jde mi všem přátelé. Kníry, Kníry, už se zabil přítel, hurá, tak už je pojem dobrý. No a tady ještě mystery karta, jdem to remknout. Je, těch věcí tady. Muka získala teďkon... Ona má teďkon 190 věcíčků, hustě. Tak mazet, tolik věcíčků, teďkon buráky, no, jdeme tady buráky, jdeme tady řešit teďkon. Je, já teďkon nemám ani tady už co používat, no, tak dobrý. Co se čeká dál, jdeme dalšího pak karet, no počkat, tak tady za Mandelus bych tady mohl nakoupit random glyph, ale nějaký glyph tady můžu pořídit, jak jdem pořídit nějaký glyph, jdem tady nějaký vylosovat, tak to vylosovalo. Telekinetic shaft, no, tak dobrý, takže telekinetic shaft teda, tak to je teda pana. A to je jako zásah, že on ta hra jako zasáhne, že jako zasáhne a něco se děje. No nevím, že on jako zasáhne nebo ne. Citelný zásah. Tak já nevím, co to je jako nějaký jako zásah. Jako zásah. Šibání, takže jdeme teda do druhého paklíku karet. Druhý paklík karet je tady, ano, zlaté kolečko nejmocnější. I'm curious, Mokai. Co je zase, panoko? Ano, panoko. Panoko, okolo kore. Systéma nevře. Jen se tady vezmu na Think to Lose, nemůžu nic ztrát, se tady vezmu na pane bože. Tak, teď se tady druhý paklík karet zelený ovšem.
No. Error. Tak tady to bude mazec, já se tady to bude masakr. Tady nastříká teda za ta kartám, je. Takže jdeme na věc. Já jdeme tady tím přát, ovšem. Tak odpojeme tady překážku přímo před nosem tady přátelům. Ještě jsou tady kostlivci. Tak kostlivci jsou vyřešení, já jsem tady získal teda stroj poklad, no. Nad tím teda jasná. Hele, shop zlatý, to je zlatý shop, tak jdeme. Zlatý obchod, pustí, zlatý obchod. Klokvorky jsem tady získal, he. Tady mám třeba klokvorky, tak ho vezmu. Klokvorky a tady v tom druhém obchodě je tady. Jo, tady z toho nic nepotřebuje, jak no. A bude další karta, klíče tady můžeš si kupovat a zdraví tady není. Já jsem ještě zatím nějak nepoužíval Shadowwalk. Anděl dělá Shadowwalk, nejistě. Demon. Gift, tady dárek, tak to jdeme tady otevřít, jdeme tady proklít. Tak co dál, upgradeovací karty tady, no, tady teď nemůžu nějaký co upgradeovat, tak v pohodě, ano. Prosím pěkně, nepokračujeme, ne, tady ta karta sednu lebečko, takže tady půjdeme na věc, tady takhle s tím. Jdeme tady nic nepřátel, to je Kinetic Shine. Tak se mi teda pozabíjel. Že mucha je mana drops, tak úžasný nápad, no, tak mucha je mana drops, ale... Takže půjdem tady na věc, jsem tady zpokrčená. Půjdem spolu do Betlema, dule. Je, tady karta se třema lebičkama, tak já musím jít vyřešit. To půjde asi nejspíše. Takže jdeme na kartu se třemi lebičkami, karta se třemi lebičkami, je tady. Je, bleskostřelci, ty jsem toho neviděl, zase nějak, no, tak to určitě už ukazím teda, teďka tady na začátku jsem začal ukazit, no. Bleskostřelci jdeme sundat. Bleskostřelci sundal, no, pane, tak jsem je sundal, Mukem má ještě plno zdraví, akorát přišlo štít, no, teď už přišlo zdraví tady, takže to je teda fakt pane. To je jediné fakt paráda, ovšem. Ale bez kostřela tu už je zničené, teď tady zničí tě nekromance, jak tady se neustále ty koslivce, teda tak jdeme na to. A čeká nás tady teďka jenom poslední pečeť. Já jdeme ničem přátel, ovšem. Dobrý. Takže Muka přišel do polička zdravit a doufám, že se jí to aspoň jak vrátí. Nevrátí, tady jsem to kole teda nezískal nějak moc poliček zdravit. Tady jedno poličko zdravit teda. A ne úplně vážný chladný ledový. Ne ledový jako. Ale to zdraví jako sebe, ne, jak získá to zdraví na zpátek, jak to zdraví získá teda. Jak si to zdraví doplní, to je taková chladivá úleva je to zdraví, ano, chladivá úleva, úžasná, ano. Chladivá úleva ten. A jo, to je dobrý, takže nás teď říká už gády, jen tady půjdem na gády, jedna, tady půjdem na gády, jedna. Tady tě nebude gáden, tady tě nebude gáden, ano, tady bude gáden. A je.
ten zvuk, jak tam jako pady těma nedopsem, jaký nebo co to je. Takže, Gardin je tady, jdeme na Gardina. Dímini, Gardini, není. Já jim můžu to zasechnout. Tak tady ti nepřátelé jsou tady nepříjemný, jo. Teď jsou nějaký takový jakýsi nepříjemný přátelé. Tak to je těžký zlo tohleto. Elite Guardian je tady, jdeme na něj. Elite Guardian. Jdeme na něj, já tě potřebuji ještě co nevíc nepřátel v co nejkratším čase. Teď už to nedávám jako pomalu, protože mi se to úplně rozsejpá zase celý monitor. No, tak dobrý, můžu dostat další zásah teda, tak tady to Guardian teda asi dám už jako stěží. Můžu na poslední poličko zdraví a tady vyprší za chvilku a tady zabít aspoň toho nekromanca. Tak, můžu teďko v klidu. Guardian má půlku zdraví pryč a teď si mi zabil o vybuchující překážku. To je jaký byl obličej, že vždycky učil toho kazu nebo učený obličejíčko. Ale můžu skrýt si muka a můžu to začít hrát znovu. Takže já tady dám teda kontinu za ty věcíčky teda. A jdeme tady na Guardian. Takže Guardian je tady. Guardian je tady. Bam. Tak, co je příšený, no, jdeme tady sundat, ano, a jdeme tady na Guardian, Muka už nemá štít, to je taková menší chybička tady na tom CMT. To byla jakási těká asi tam specializace teda. Jdeme tady nic nepřát, opět zase Muka dostala zásah, to je bude lepší, to není vůbec dobré. Přišel pojíčko zdraví. Jako nějaký sbírání, že já to těma, já to Muka chci sbírat ty nepřátel, nebo což do nich jako vyjíždím. Sbírání a vyjíždění nepřátel. Tady mi tady nic příšenu. Tak tady to nedávám, jako tady to nepřítel, tak nějaká. Tak. Jdeme na věc. Nepřátelé jsou tady, ano. Jak jsem ho sundal to nepřítel už konečně teda tak nějak aspoň. Takže nepřítel je teda vyřešený, já mám absolutně sucho v puse teda jako. Tak jsem se číkal dál na nebe. Zdraví je tady, promukaj. No pane, zdraví jsem tady s tebou, ano, nice. Tak co dále? Jdu se podívat do obchodu ještě po nějakém zdraví. Tady není zdraví a tady také ne. Tak je nejdobrý, jo? Tak jdeme tady. Do třetího poklíku karetra. A tady je teda třetí paklík a net. Takže panáníčka. Hej, se třemary. Tak jdeme na věc. No. Třetí paklíkarec je tady. Já to musím dát. Takže
Karta synu nabičku je tady, tak jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Tak, tady to se teda moc dobře nedaří. Nedaří se mi, ale jsem předtím paklík, to je dost mám. Předtím paklíka je tady teda, takže pana. Já jsem říkal teda pečet, no nájena. Co se čeká dál, ne. Sacrifice mi řešit. Sacrifice. Tak, tady je to v pohodě teda. Tady je to celkem v pohodě. A dále teď tady jdem řešit kartu s třema lebičkami. Performance, takže když přichází o zdraví, tak čím více je zraněná, tak tím větší dostává zranění, teda, no, tak to je nádherný teda fakt. Takže mu kde teďko to odnesla teda. Tak tady to je teda fakt skvělý teda, opravdu, no, to je nádherný jako. Tak to je teda fakt nádherný teda, give up tady, no. Continue tady around. Hard, jdeme na věc. Já jsem tady začal nějak úplně kazit, protože jak jsem se v tom předtím nějak vyznal, tak teď už teda absolutně vůbec nevím, jak jsem do toho muka mohl tak zaplíst. Protože ona se nikon začala do toho dostávat nějak moc brutálně, protože prostě ty nepřátelé. Ona jak vynikla toho hraje těch nepřátel, tam se nedává teda, tak to bylo teda fakt jako úžasný, jo, jako. To bylo teda fakt nádherný, jako no, opravdu úžasný. Škoda. Taky nedobrý, jo, teda, taky nedobrý. Easy peasy. Yes, baby. Jdem zase na věc. Jdem pokračovat dál ve hraní hry Repo Fight. Takže tady jdeme na věc. Tak, jdeme na věc. Ještě, že používám ten Shadow Walk občas ještě. Ten Shadowwalk není vůbec špatný, ten používám rád, já. Tady jsou nepřátelé, tak to bude v klíčku. Tak, tady jsou věžičky, tady rychle dorazí, no, můžu dostat zásah, já. Tady stejně v Repo Fight je to udělané, takže Muka jak dostane ten zásah do štítu, tak ona tím ty nepřátelé zraní, když jsou u ní. Takže ona je tím úplně brutálně zraní, teda, tak to je hodně v pohodě, jako. Tak chci mi upgradeovací karta je tady ta. Nothing to lose, jo. To můžu získat, já nechci nic nikom získávat, teď jdeme pro gift, dárek tady. Takže je to zde jako náboj do fusačky, jako papírek, který se fušuje trubičkou. Papírová kulička jsem tam. Zdraví, hodně štěstí, zdraví.
Say, Mukai, why do you wear your right arm like that? I mean, I thought you only had one. Takže, co mi tady? No, mám to pěkně sucho v puse. Takže, jdeme na věc. Jdeme na věc. Co pak si máme teď? It's easy peasy. It's easy peasy. Takže tady to bude, pane, potřebová, jdeme tady řešit kartu se dvěma nabíčkami a jdeme na věc. Tak, co mi, muka přišel zdraví už, no, pane, fakt, tak. Tak si zdraví pryč, no. Tam bude to jako stevec, správně. S
Zippy, Schicht ist die. Zippelschicht ist die, Zippelschicht ist die. Tak mu kde zpomalil teďko, dostal šněka, tak byla zpomalá. Ten šněký teda zpomalil. Mu kde zpomalil šněka. A teď ti všem plnil. Tak, teď tady nemám věcíčku, dostatek, abych mohl mu kde dostat, jak on potřebuje teda. Ne, Leap of Fate, a tady to off tak hezky. Září modře, no, tak to září tak hezky modře, to je nádherný. Tak co ty, co ty, co ty, co ty, co ty? Půjdem zas na věc, půjdem zas na věc. Půjdem zase na věc. Ne, tak dobrý jak. Aha. Tak tady to bude hustý. Tady to bude hustý. Tady to bude hustý. To by byl asi hustý anděl nebo jako ten. Acipenafel. Orb. Takhle jako. Takhle to ofuzí po fej. Tady ten modrý orb, jakože by to bylo. Tak to by bylo teda asi hodně zajímavý, to by bylo teda asi hodně zajímavý. Animace, animace mouchy. Respekt, respekt, respekt. Respekt, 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 respektovat ty respekt. Kaky nitky nejmocnější. Tak jdeme teď zase na věc, jdeme hrát hru Leap of Fate se mnou s Legendem teda. Tady jdeme dát teda hard. Jdeme tady dát teda hard a jdeme na věc. No. Tak dobrý nějak, no. Jo, já tady mu kvědám teda. Give up tady nám, yes. A já jdu teda mu květe dělat jiný obleček. A asi tady dám ten obleček, ten outfit, i tady dám asi ten černý. Že to růžová možná. To mi připadá tady ten obleček strašně, jako kdyby ho měl nějaký špinavý tady ta filma, no. Že ono je v té světací kazici jako šedivé teda. A tady ty ostatní barvy tady úplně září, tady ta žlutá teda moc ne. No, tady ta barva je teda zajímá jako. A tady ta filma není špatná, ale dám tady tu černou teda, jdeme tady hrát. Jdeme tady to hrát na had. Takže muka je teďka ta růžová. Tak jsem se čekal na nevím. Já se čeká na nevě. Tak co vy tady, jdeme na věc, jdeme na věc, jdeme na věc, jdeme na věc. Tady jsou tady ti nepřátelé, ano. Jdeme tady zničit. Takže tady je tu s pokladem. Tak tady jdeme vybrat teda, ano. Tady mu kežička a peče teda, tak to je teda fakt nádherný, mysterika to je tady teda. Tady je teda mysterika, tak jdeme to na věc. Kombatka, rubová karta, no, rubová karta, rubová karta. Yeah, yes baby. Yes, baby. Tak, to jsou tady přátelé, nici. Se mi teda sundal, co to šlo. Dobrý jak.
Nice. Dobrý nějak, no. Nice. Takže to asi čeká na mě, tady karta s dvěma nabičkami. A to je nějaký extrémní boss. Je, Muke přišel oštít, jak se to zase povedlo? Muke přišel oštít, ne. Tak co ty? Já už jsem říkal, přišel, dobrý. Tak přišel zničen, tady jsem vkročil teda do pečetě, teda Muke vstoupil do pečetě, teda dostal teda zásah, no to je ta nemlémla jako. Tak. Ta zička zdoví na zpátek, no je. Takže co tady dál, jdeme tady dál řešit to, že já tady teďka asi nebudu nějak nic řešit nejspíše. Tady asi teďka nebudu tady nějak nic řešit. Tady je ta upgradeovací karta, i ta přeskočíme jenom. A jdeme tady na Guardiana, Guardian je tady, ano. No, Muke dostal zase do štítu teda. Tak, tady je teda Guardian, tak jdeme na něj. A Guardian je teda tady. Tady to už nešlo lépe vykryt, teda asi by to mělo jít lépe teda, ale tady se teda moc dobré nebylo nějak, no. Tady je věžička ještě. Tak já jsem zničil teda věžičku a tady jdeme už ničit jenom Guardiana. No a teď Muke dostal zásah na blízko nějak, nebo co to bylo. Takže to není vůbec dobrý. Tak ten přátom přiběhnul a dostal oni zásah nějaký, jo. Tak to je troška. Hele, Muke přišlo zdraví, tady ohromady zdraví, teď ti chybí dvě políčka, tak je tady vrátím na zpátek, tady je políčka ta. Takže půjdeme na to, Muke má to zdraví na zpátek, která jdeme teda do druhého pokrýku karet. Je to slabota prostě. Vůbec se mi tady teďko nějak nedaří, jo, vůbec se mi tady teďko nějak nedaří. Muke by měl těm nepřátelům dávat nějaký úder na blízko aspoň. To by bylo dobrý, jo, kdyby Muke dával zásah na blízko, teda to by bylo hodně dobrý, jo. Ale teď co by mohl být ten bílý anděl nebo ta CP na fel, jsou to jako, ty černé symboly, nebude to psychiky, že ty jsou teda jako ty černé, tak tady, tohle, tady ty znaky, takhle z ty hry po fezu, to by mohly být ty bílý, jo, teda. Že by to byly třeba nějaké symboly bílé magie, nebo třeba bílé symboly světelné metapsychiky, no, by to mohly být. Bílé symboly světelné metapsychiky, no. Takže by to byla jako kabala, nebo. Tak třeba by to byla nějaká kabala, jako no, tak to by mohlo být dobrý. Tak, co by tady? Tak jdeme na věc. No pěkně jako no, fakt nádý. Tak, co je tady? Alec Privilege tady vezmu. A Muke má zase okolo sebe auru.
Musique, hein, musique. Mně přišlo úplně, jako kdybych ty nepřátel nevnímal a nevěděl o nich, jako kdybych si jich nějak, jako nějak nevšímal, nebo třeba, nebo... Že to šlo nějak pak úplně mimo mě, nebo co to bylo, no, tak to bylo teda jako zajímavé, no, to bylo zajímavé, jako. To bylo teda zajímavé. Nice. Tak je dobrý, no. Takže jak tady takhle tak nějak vypadá, tak... Tady druhý paklý karet. Tady to je teda druhý paklý karet, ne? A jdeme tady na věc, tady je karta s 7 labičkama, takže jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Tak jdeme nic nepřát, tady to dopadlo teda slabé. Je to sabota, je to bída, teda, je to bída. Je to teda bída, je to teda bída. Jdeme na věc. Tak co je tady, příšery, příšery, jdeme na příšery. No, úžasný teda, úžasný. Tady to je zase normálně nepřátno. Co je, příšený, ale to je skříšenko monstrozný. Nekromance jeden, tady druhý ještě. On tady takhle skříšuje, jo. Takhle mocně, teda. Zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Mystery karta, jdeme tady na mystery kartu teda. Aha. Tak, tady máme věc. Gift, ano, jdeme říkat gift, dárek je tady, gift, ano, dárek, gift. Dárek, kumete. Shop, a destinu si je můžu koupit, no, co kompas, energické články. Muky má 411 Maradrops. Já jsem zatím nějaké ty Maradrops stačil nastřádat, teda, tak cekujeme v pojení to. Já o těch nepřátelích nevím, no, já jsem takový běh právě. Je zase to nání, jo, že mi to nání, to je zase nějak pusté, no. Tak, co ty tady? Tak. Zdraví, tady mám. Muke získal zdraví na zpátek, a tady ještě políčko zdraví, tak to jen tady ještě získal na zpátek. Ono právě vůbec jako bylo lepší, kdyby Muke místo toho ztrácení toho zdraví. Kdyby místo ztrácení zdraví. Aby ho získal na zpátek, to je jako dobře, že ho získal na zpátek, ale místo toho ztrácení zdraví a získávání ho nazpátek by ho neměl ztrácet právě, no, to by bylo lepší, jako. To by bylo třeba hodně lepší. Jak jsem vám říkal, že to je jako, nedostatek dopominu. No. Takže upgradovací karta je tady, tady nebudu nic podřívat, tak je tady ta upgradovací karta a jdeme na Gardina, jistě. Tak co je příšený? Co je? Jdeme ničit příšený. Tak tady o tu duhu teda zlý po filmu zájem. To mě zajímá, tady tak je ta duha z Libofate jako docela dost asi. Ještě, že tady mám ten Shadow Walk, že ho můžu používat, že ho Muke může používat ten Shadow Walk, no pane. Já tady u těch nepřátelích už příkladu nemám takový přehled, no teď. Tak nějak.
lepší terén. Hadojit, hadouken, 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 hadouken. Hej, on už tady zjde vrátit, ne? Kde to nevrátit? Ne, nejde, co jsem tam střelil, ono se tam nevrátil, no. Tak, nevnitři nevšíte. Tak, je, bylo už hodně daleko a oni ještě zasáhl, no. Tak, co ty. No, hoda, už jsem mu dal, pane bože. Tak se easy peasy teda tohle toto. Jdeme tady pro nějaké to zdraví tady, tady žádné zdraví není, ano, teda. Tady v obchodě můžu nakoupit něco, nemůžu, no, tady nemůžu kupovat nic, teda. Tak tady to je teda fakt nádherný, jo, no, to je teda úžasný. Pará. Jdeme teď kontina do třetího paklíku karet a mokem má dopojíčka zdraví, to je slabota, to už to nedám. To už to teda tak nějak asi nedám, no. Ale panonko. Panonko, jak je důvaj, ne? Tak má tu důhu, tak je důvaj, no, tak to je teda hustý, jako. Je to hodně důvý, no, jako. Tak co tady, Mysteryman, Wurz dáme, no, dávku nějakou, tady mi to můžu pořídit. Click to continue, on you. Tak dobrý, no, tady je teda zlatá karta, tak to hustý. Tady je zlatá karta, ano, zlatá karta. No nádhera, zlatá karta, Nice. To je asi tak nejbřítkovatější hra věc ve hře, to nádhera. Nádhera. Takže teda půjdeme na věc. To už budu muset dát tak nějak. Na to moucha nebo takhle. Moucha nebo takhle. Ta černá dírka nebo třeba obsidián, že to přijde jako. Ona zmizí prostě. A zůstalo tam. Zrnka fantazie, no. Jak jsem říkám, takový jako několik jako ťupek, jako takových smítek prostě, nebo když to jsou jako zrnka, no, tak jsem zůstal, no, to je. Nebo to jsou jako nějaké takové jako zrnička, nebo ťupky, no, nebo co to je, no, prostě tak ty jsou teda zajímavé, no, jako ty jsou teda hodně zajímavé. Aha, tak jdeme, karta se dvěma labičkami tady. Je, co jim ukej zraňou, když byl už někdy úplně pryč od těch nepřátel, co zase zůstane nějaký zásah nebo co to bylo. No, dobrý nějak jako. Takže mu kryte je mrtvá takhle, jo, okamžitě, jo, tak si to fakt najde. Parko, je. Parko jede. A teď dám teda continue.
Jak jdem pokračovat, vedení hry po Facebooku strany s Jerm. Nice. Smuke přišel se uzdravit nějakým zázračným způsobem, já jsem si to i nevšim. Já u těch nepřátelích nemám už ani nějaký ponětí, nebo co to je, prostě jsem chtěl těch ponětí úplně u čase v jakýchkoliv dalších rozměrech, no to je. Tak to je fakt na ne. Jdeme žít nepřátel. Já na ně můžu a oni na mě, ne, heď. Tak, co ty tady zase? Tak to bylo dobrý. Nice. Jdeme tady nevíc. Přichá trans. Tady můžu říčkovat, no, nějaký věci. Zazdraví, tady můžeme ukažičkovat věci, no, já ji nechci tady nic porizovat, protože já zdraví potřebu pro boj. A tady se mi bude mezi Guardianem už tady Guardian. Guardian ze třetího paklíku karety tady, Já nevím proč jako vbíhám do těch nepřátel nějak, nebo co, prostě proč je chci řešit víc nějak na blízko, nebo co to. To teda tak nějak moc dobře nechám. No, tak mu když dostal teda pěkný zásah ten teďka. To je teda fakt nádhera. No, dobrý jak. Rozcepatění, já chci muchu rozcepatit. Rozcepatím muchu. Dej mi, nevím co. Ale tady získám tu zlatou hvězdičku, tu šestou pak někdy v budoucnu. To bylo tady dobrý, no, kdyby se mi to podařilo získat jako. Hej, šetřte money. Yes, baby. Hej, šetřte money. A jo, ono to je to rozcepatně, akorát, že ono to přišlo z těch zrniček, že tam ucha dělá jako potom nějaký ty sponky, nebo to je. Zlatá sponka, nebyla sutina, že to byla, to je ta karma. Ale jako, tady jsou to zlatá zrníčka jako. Tady jsou modrá smíčka, to je zase bledě modrá. A ono to udělalo potom teda jako. Tu ty mokré to udělalo teda. Jo, no, dobrý. Je to bude jako ty. Třísky. Černobílé třísky, no. Třísky. Já, cízky, to je jako takový vyšší svaný, já úplně. I to bylo jako nějak úplně vyšší svaný, co to bylo. Jezbimi. Bring. No, hezky. Nice. Moucha, já. Mouchena. Tak, dobrý jak. Nice. Hezky. Jdem na věc zase. Dímej, že jsi nevěc, Cisky. No. Aha. Takže jdeme teda pokračovat dál ve hraní hry Leap of Fate, no, stagerem. Takže půjdem na to. Hrají po Fedeli, jsem stažem. Tak, jdeme na věc.
Nice. Ah, la main shit nip shot. No, that is it. Nichim nip shot. Chotone. Chotone. Nichime, nichime, nichime. No, nip shit. The star, easy peasy. Nip shit, the star, easy peasy. Přes klapačku odmukaj, mukaj se nezdá. Mukaj používá své švihy kouzelný. No jo, upgradeovací karta je tady. Upgradeovací karta. Jo, a teď nebudu nic upgradeovat. Protože já jsem zjistil, že to obvídování muka je tak nějaký čemu. Protože nějak závratně to zase jako řadní možnosti nezmění. A muka je tady jako vidí přichedlý. Muka je tady vidí přichedlý teda. Hej, když jsem už hodně dálko, on stejně zasáh, no. A jenom přišel voštit muka je teda, ale to by neměla ani to, jako přicházet voštit nemůže. Muka nemůže přicházet o štít. Tak už to přichyduje zmizela teda, pravda. Ale něco takového jsem taky viděl teda už. A ne, že by se mi skroučil celý svět, ale viděl jsem to. Že byl skroucený jako ty... no. Ty fraktály, no. Shop. Tak, tady obchod nějaký. A za věcíčky tady můžeme kupovat, ale Mukaj nemá dostatek věcíčků. Mukaj nemá dostatek věcíčků. No, zase číká dál a nebude. Tady. Je to stránka s kartami, ta položka, nebo stránka s kartami, jo. A tady jdete získat, jdete vnuknout z karty. To zatím nebudu pořizovat, to když tak pořídím gift, kdyby mu kdyby potřeba vylečit, tak bych ji to pak pořídil tam něco. Nějaký ten dárek. To by mu kdyby vylečil raz. Tak, ty jsi nepřátel, natáhneme tady na duchující překážku, odpálíme. Grování nepřátel, tohle cestou mě teda moc baví. To je hodně v pohodě teda. Hodně v pohodě. No. Tak, a tady jdeme Negadina. Tak, do nej. Tady bude teda už Garden. Tak jsem ho zničil, no, tady Garden jdeme na ne Garden a ten. Tak jdeme na Garden. Los Gardenos, je to ne Garden. Garden. Tak mu když tak vlečím, už přišel ozdravit, teď už nesmí už žádné přijít, to už by se léčilo těžko. Už žádné zdraví přijít nesmí, to bych ji pak už nemusel ani vyléčit. To by pak už vyléčit nešlo, no. Tak, jdeme ten věc. Jak tady hoří ten větrák, nebo co to je, nějaká to ventilace. Kdo si chce opět zbůřit? No, tady ten Guardian je teda easy peasy, na to, že to je teda hard, tak je to hodně. Takže jsem ho porazil. Tady jdu vzít teda glyf. Glyf tady vezmete. A tady nějaký glyf. Psychic Venom. To je to, že můžu dělat takhle ty perance jedovaté, no. Že dělat ty perance akorát, že jedové, no. Tady je šíkat, co jsi nepřijatelý.
Tak, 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 tak. Tak ten psychikonom byl teďka hustý proti těm nepřátům. No jako udělá tu peranci a nějak s tím jako připojí, no, nebo ten psychikonom, tak se zajímá, to je. Tak, jdeme teď do paklíku karet. Já se sám lidi rozloučím, má radžer, už odecházím mít na disku, takže se sám lidi a radžer rozloučím, tak se nemějte čozu z autobus. Rouším se sám lidi a radžer. Hey, Mukhaio, why do you wear your right arm like that? I mean, I thought you only had one. Oh, je, panatko, zase jde na tom. Arkham Painting, jo, Mukhaio, tady možná vyšit zdraví. Arkham Painting, kde políčka, no, takže mám Mukhaio políček zdraví, raz. 6 půjček zdraví, no ne, tak se díme teď za autobus. Pokračovat bude příštím dělat lidi. Se mnou s Radžem budeme pokračovat dál ve hraní hry po Fate, se mnou s Radžem, tak se díme teď za autobus.